Pokud se díváte na tohle video, tak jste nejspíš coach, který má za sebou koučovací výcvik. A možná jste se setkali s tím, že se teďka cítíte více sami, že nemáte s kým sdílet, že vám možná lidi nerozumí, co je toto koučování, nevíte, jak najít klienty, jak si zvednout ceny nebo vůbec nastavit ceny. Možná si říkáte, jestli koučujete dobře, nebo vám chybí vlastně pravidelný rytmus v tom pokračování, v tom, jak se udržet v tom koučování, když jste se na koučovacím výcviku proto nadchli. A tak právě proto jsme vytvořili Axia Klub koučů, což je klub, komunita pro lidi, kteří využívají koučovací přístup v praxi. Ať už chcete koučovat jenom naplno a dělat čistý coaching, nebo to využíváte ve své práci jako manažer nebo jako konzultant, tak klub koučů je právě pro vás. A klub koučů není jenom o know-how, ale je to o té komunitě, o té podpoře. Můžete se tam zeptat na cokoliv. Jednou měsíčně se setkáváme na takové společné online setkání, které je naplněné know-how a sdílením. A potom, pokud budete v úrovni profi, tak tam máte další možnosti jako peer coachování, supervize a mentoring. Teďka vám ukážu, jak to vypadá uvnitř. Používáme světovou komunitní platformu, která se jmenuje Circle, a tam máme veškeré kanály na chatování, na otázky. Máme tady, takže to je jeden kanál, pak tady je kanál na kalendáře a všechny události, které se konají. A pak je tady kanál nebo několik kanálů na knihovnu, ať už záznamy z klubu koučů, nebo potom Axia knihovna, kde jsou záznamy všech různých zdrojů a webinářů, které proběhly v Axia, a užitečné know-how, které můžete získat. Další benefit tady toho, máte přístup ke všem členům a nějaké podrobnější informace k ním, takže se můžete propojit i třeba v místě, kde bydlíte, kde se nacházíte, a můžete si zajít spolu na kafe, na pivo, a takhle se někdy scházíme i společně, třeba v nějaké větší skupince. A tohle je ta výhoda, že to je na takové profesionální platformě Circle, není to jenom nějaký WhatsApp, kde se to všechno mydlí společně, všechny chaty a všechny zprávy, takže takhle je to přehledné, proto jsme vybrali tuhle profesionální platformu. A když si představíte sami sebe za rok po vstupu do klubu koučů, tak náš sen je pro vás to, že vám klienti budou říkat například: wow, tohle mi fakt otevřelo oči, protože budete lépe koučovat. Nebo kolega v práci, když využíváte koučovací přístup, řekne: aha, tohle bylo nějaké jiné než běžná porada. A nebo někdo na základě vašeho příspěvku, například na LinkedInu, když se to naučíte dělat, tak dostanete prvního nebo dalšího klienta, který vám zvýší vaše příjmy. A máme spoustu dalších přání pro vás, například to, abyste se cítili jako sebevědomý coach, sebevědomý profesionál a byli schopni vyzrát na toho svého impostera, toho syndroma podvodníka, s čím se setkává téměř každý. A tohle jsou všechno témata, která probíráme v klubu koučů, takže podívejte se na všechny podrobnosti na téhle stránce, budeme se těšit na vás uvnitř.